bolestný ryk, při němž vstávaly vlasy hrůzou na hlavě a mráz běhal po zádech, byl do mých uší. Takže sám jsem byl zachvácen tímto šílením, neboť hrůza námi všemi lomcovala. Tu a tam ležely uražené údy. Lidé zakrvácení, ranění a polonazí dobývali se z vagónů za neustálého křiku a volání o pomoc. V září 28. roku žije Československá republika rozsáhlými přípravami na oslavu 10 let své existence. Výročí slibuje velkolepou podívanou. Obyvatelstvo je rozladěno z ohlášeného zdražování cukru a dalších základních potravin. V Pražském národním divadle uvádějí Dvořákovu Rusalku. A v biografech běží komedie s Ferencem Futuristou a Járou Kohoutem Ve dvou se to lépe táhne. Zaječí. Malebná obec na jihovýchodě Moravy. Půl druhý tisíc obyvatel této vesnice je obdarován štědrými lány a nekonečnými pásy vinic. Den za dnem, rok za rokem a století za stoletím tu plyne poklidným tempem už od 13. věku, kdy tady založili osadu němečtí kolonisté. Jejich potomci tu žili až do konce druhé světové války. Místní kostel je zasvěcen svatému Janu Křtiteli. Spojení s okolním světem zajišťuje železnice. Bohužel tato oblast jakoby vlaková neštěstí, a nejen vlaková, přitahovala. Zajecké nebylo ani první, ani poslední. Srážka vlaku byla ve Vranovicích, v Šakvicích, vlak s autobusem se srazil v Podivíně. Z těch mimoželezničních vlastně největší tragédií bylo utopení několika desítek dětí v Nových Mlýnech v roce 1936. Jen pár kilometrů od Zaječí leží Šakvice a Podivín. Při vlakových neštěstích na počátku 50. let tady zahynuli téměř 200 osob. A dalších 31 životů se uzavřelo v roce 1936 v sousedních Rakvicích. Šlo o děti, jim se stal osudným školní výlet kdy. Ale to vše mělo teprve přijít. Pondělí 9. září 1928 o 2. hodině odpolední srazil se za prudké jízdy ve stanici zdejší rychlovlak s nákladním vlakem ve stanici stojícím. Hrozná chvíle. Na místě bylo 19 mrtvých, na 40 těžce zraněných a lehce zraněných přes 100. Hned jsem přispěchal na místo, abych těžce zraněným katolickým cestujícím poskytl poslední útěchu. Zůstal jsem na místě od 14:30 do 17:30, až poslední z těžce zraněných byl z vozu rozbitého vyproštěn. Výkrop českých mrtvých konal se ve středu odpoledne, ve čtvrtek pak německých a cizinců. Ať odpočívají v pokoji a světlo věčné, ať jim svítí. Et Filii, et Spiritus Sancti. Všichni mrtví byli do domova převáženi. Situaci stěžovali houfy lidí, které se okamžitě k neštěstí se běhly z okolních vsí. Museli četnictvo rozhánět a došlo dokonce i k tomu, že někteří lidé okrádali vlastně pohozená zavazadla a opuštěné věci. V této době to byla trať z Břeclavi do Brna jednokolejná
A samozřejmě stanice byly rozvětvené natolik, aby bylo umožněné jednak předjíždění, odbavování, nástup, výstup cestujících a křižování. Každá stanice byla vybavena rozvětvením kolejí. Zajíčí bylo rozvětvené asi v té podobě, jak je to dneska, že tady bylo asi 6 kolejí. Jo, 3., 1., 2., 4., 6., 8. Co se vlastně stalo? Aby se na jednokolejné trati Brno-Břeclav a vlaky nesrazily, míjely se ve stanicích. I na nádraží v Zaječí to byla každodenní rutina. Nákladní vlak číslo 681 byl ve stanici odkloněn na kolej 4. a čekal na průjezd rychlíku číslo 16 z Prahy do Bratislavy. Ten měl projet po koleji číslo 1 a ve stanici nestavěl. Po průjezdu rychlíku měl nákladní vlak volno. Rychlík však stanicí neprojel. Špatně postavená výhybka jeho jízdu odklonila na kolej 2., z které souprava vykolejila, a na vedlejší kolej 4. narazila do stojící lokomotivy vlaku nákladního. Seděl jsem as v 5. voze a podle zvýšené rychlosti jízdy jsem měl pocit, že strojvůdce chce omeškané minuty nahradit. Ale jelo se příjemně. Výhybka v případě, že je postavena přímým směrem, je označena čtverečkem. To znamená, že je výhybka postavena rovno. V případě, že je výhybka postavena do odbočky tímto směrem, na klíčích má být jiné označení, a to tento trojúhelníček. Pokud chceme výhybku přestavit do vedlejšího směru nebo do odbočky, musíme odemknout výměnový zámek, sundat hák výměnového zámku a můžeme přistoupit k přestavení výhybky. Po přestavení výhybky, pokud ji chceme zabezpečit pro vlakovou cestu, musíme provést uzamčení výhybky do odbočky, kde nahodíme hák výměnového zámku, zámek zamčeme a s výsledným klíčem, který má tvar štítku trojúhelníkový, odejdeme na stanoviště, kde zavěsíme klíč do tabule pro zavěšování klíčů. Bohužel pravděpodobně v té době se výhybkář spletl, měl na klíči trojúhelníček, čili byla výhybka postavena do odbočky, ale návěs štítku bylo postaveno do polohy volno, čili strojvedoucí to nevěděl a jel maximální dovolenou rychlostí místo 40 a 60 km rychlostí a na výhybce vykolejil. Právě záměna klíčů výměny byla osudovým okamžikem, který přinesl tolik bolesti a smutku. 34-letý hradlař s 16-letou praxí u železnice byl povolán do stanice Zaječí na výpomoc 2 dny před tragédií. V osudnou chvíli dal o 12 let staršímu podřízenému výhybkáři příkaz, aby postavil výhybku na kolej číslo 1. Výhybkář, otec 4 dětí, udělal chybu a výhybku pravděpodobně z roztržitosti postavil na kolej 2. Jeho nadřízený, který měl za povinnost jeho činnost kontrolovat, tak snad pod tíhou množství práce neučinil. To, že je výhybka špatně nastavená, zjistil až ve chvíli, kdy už se nedalo nic dělat. Snad jen se modlit. Nějaká starší dáma se sepjatýma rukama, vzlikavými, přerývanými slovy volala: prosím vás, pomozte mi najít moji hezkou dcerušku, pomozte pro všechno, co je vám drahé. Po chvíli ji nalezli. Měla rozervaná lýtka až na kost. Byla to opravdu hezká a 19-letá dívčina, nyní mrzák. Jednoznačně zase se v té
kronice uvádí, že došlo k pochybení, to znamená, že došlo k tomu, že některý výpkař uzámkl výpku na jinou koli, než bylo určeno výpravčím, a někdo to přehlédl a prostě pochybil. Jednoznačně došlo k pochybení, k selhání lidského činitele. Z hlediska příčiny nehodové události pravděpodobně selhal lidský činitel, hlediska toho, že byla špatně postavená výhybka. Tak tahle nehodová událost, která se vlastně stala v roce 1928, možná nepřímo i souvisí s urychlením vyvolání prostě toho nějakého výběrového jednání na stavbu dvoukolejné trati. Tady tyto výběrové řízení byly zahájeny v roce 1929 a pak prostě došlo postupně během roku 30-31 ke stavbě, budování nadjezdu a tak dál, až zhruba v roce 33 byl zahájen provoz už již dvoukolejně. Rozmezí čtvrt století se kvůli lidské nedbalosti na několika málo čtverečních kilometrech udála čtyři velká neštěstí. Stejně jako obsluha výhybek v roce 1928 selhal i železničář v roce 1950 v Podivíně, když nestáhl závory a poslal tak autobus do cesty rozjetému rychlíku. Rovněž neštěstí v Rakvicích lze připsat lidskému pochybení a lhostejnosti. Převozníkova pramice, která se s dětmi potopila, byla v žalostném technickém stavu. Neštěstí v Zaječí se tak bohužel nestalo trvalým momentem. Výhybkáři Matěj Bartošic a Albrecht Fibich, kteří srážku zavinili, byli potrestáni vězením 1¼ roku. Tragédie na nádraží v Zaječí měla ještě jednu zajímavou dohru. Na Vánoce roku 1929 se hradlař Albrecht Fibich po odpykání části trestu vrátil domů do Rakvic. O 6,5 roku později odjel jeho tehdy 11letý syn společně s dalšími spolužáky a kantory na školní výlet. Přeprava přes řeku skončila známou tragédií. Albrecht Fibich mladší patřil mezi těch 21 šťastných dětí, kterým se z vražedných vln Dyje podařilo vyváznout.